prosím vás, jít do 5 kilo, já dlužím za taxíka, jo? Prosím vás, jít, dlužím za taxíka. Tak prostě běhám bosu, protože jsem pohejtl se jako můj kámoš Zížek, Bobo a já, to je tak, jdeme na to. A já vám ho taky dám. Takže na konci května budete to všechno vidět na martinkocian.com.